Kostelem svatého Stanislava v Bolaticích se nesly tóny svatováclavského hudebního festivalu. Přijel k nám vynikající soubor umělecký, složený z profesionálních hudebníků i zpěváků a všichni jsme mohli slyšet ty nádherné hlasy i tu výbornou hudbu, kterou předvedl soubor Victoria Ensemble, který vede paní Victoria Dungrampere. Programu se představilo kvarteto hudebních nástrojů, které doprovázelo stejný počet zpěváků. Všechno to bylo úžasné, až na tu zimu v kostele, ale oni jsou zvyklí, říkali, že zima jim nevadí a myslím si, že ty adventní písničky a na závěr i vánoční písně se všem líbily a tak to má být, protože adventu je doba sklidnění, stišení a setkávání, tak jsem rád, že jsme se dneska tady potkali. Pro mě vždycky a po každé je to nádherný zážitek. Ještě v době adventní, kde ten advent je naplněný takovým očekáváním. A když očekávám právě s takovou nádhernou českobarokní hudbou, tak to očekávání je mnohem příjemnější. Toto hudební setkání si nenechali ujít občané místní i z okolních obcí. Vystupující byli posléze odměněni dlouhým zaslouženým potleskem. A moc děkuji účinkujícím, že u nás tak krásně zahráli a zaspívali. Přeju nám všem, také sobě, aby takových okamžiků v tom očekávání bylo čím dál více a hodně. Protože ten, který má přijít, přijde jistě a těšíme se právě na toto setkání s ním. Koncert byl krásným hudebním zastavením s možností načerpat duchovní síly a radost při očekávání vánočních chvil. Z Bolatic, Rada Nadoležilová.